Zde nazdar, vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu z série Agrarian Skies a vítá Smoke Dealer s mým parťákem Karbim. Ahoj všichni, jak je? Skvěle, jo, ty jsi zeptal mě, tak nic. Dneska budeme nastavovat ty deep storage, co jsme si tam minule tak pracně udělali. Mm-hmm. Přesně tak. Ty vole, jsem nějak glitchnul mapu. Proč se do toho deep storage dává ME cable? Teď budeme mít tolik? A proč sem se dává soybean seed? A proč sem sticky piston? Protože to byl první, co měl po cestě. To pak vyházíme, to je v pohodě. Střelnej prach, ty vole, tam jsou fakt blbosti. Jako střelný prach toho bylo fakt jako hodně. Kolik ho tady máme? Máme ho tady 2000. No, když se tam vyjdou 2 miliardy, já si myslím, že to není jako problém. Tak ono toho bude furt víc a víc, takže. Tam se dávají itemy, které pořád přibývají, které se vyrábějí. Dá se někde přečíst, kolik máme jako storage available? Jako celkem? No, to nevím. Možná v control unitu? Nevím. ME drive? Ne, nedá asi. To mě zajímalo totiž, to je třeba jako docela dobrá feature. Ono to asi jde, ale nevíme jak. To je jedno, máme ho řešit. Je to možný. Každopádně ještě clay tam hodím. Vyřešíme pak s tom. Hej, tady nepiš ten komentář. Nepiš ho. Přestaň ho psát. My si to vyřešíme sami. Nepiš to ti. Smaž to. Smaž to ti říkám. Co se dá vyrábět a je to hodně tou stromovou farmou? Dřevo. To už mám. Jabka. Mám. Písek. Písek se vyrábí málo. Jabka mám. No to je všechno asi. Tak nám nějaký dvě deep storage zůstanou. Tak jdeme na to. Možná. Nejčím bych zaplnil ty tok. A nechceš tam dát něco jako třeba z TT? Z té mod trapky? Taky můžu, no. Třeba jako ty šípy se taky vyrábí docela kvanta. Šípy a kosti můžu ještě. Whatever. Jak nebo chceš? Rotten Flash a šípy. Ty jsi mi tady umlčil farmičku, mě by bylo je poslouchat. Já nemám rád jak kvokaj. Ne. My tě pak přestěhujem. Okay. Že seš co? Kvokejte no, hezky, počkejte, vyčkejte co? Jo, ještě ME cable si musím vyrobit. Ty co? Že to ještě to karbíčkovi trošku vylepšíme. Nazdár, nazdár, tady baštěte, hole. Děláme kuřátka. Zabiju. Sakra. No tak snášejte vejce onem. Hele. Sakra. Vydrž, mám plán. Crafti. Já jsem tady zatím na misi. Ježiš, tam má někdo ještě srdíčko nad hlavou, s tebou se nikdo nechce pářit, viď? No, to je smůla. Nechtěnej. No, ošklivej, no. Ošklivý káčátko. Tak, může mít na to? Já jsem ti chtěl přinést kuřátko, ono... Goddammit. A ono nic, viď, zas. No. Fio. Já jdi kuřátko, říká si jdu dát svůj slaninový cheeseburger. Takže. Mňam. Sem dáme třeba rubber sapling. Dáme to, pojď sem. Tak. Proč zrovna rubber sapling? Protože ho je taky dost. Ptal se Smoke. Zahrajem protože si bez divadlo. Protože má blbý keci. Světlel mu Karby. Zapřemýšlel nad tím, řekl. Karby, já nemám blbé keci. V tom se Karby otočil a řekl, máš. Máš. To dělat nebudem. Moc spontánní nápad, no to já nejsem. No i když vlastně jsem. Já si ještě musím vidět všechno dvakrát, co mám třikrát. Co ty máš tak nazvojený ty kabely, tyjo? Nemohli jsme dát ty MIčka hned na to? Čeči? To je tam jenom pro teď jenom. To je tam jenom pro teď, chápu. Mhm. Pro teď. Přesně pro teď. Ty vole.
snížil jsem si render distance, aby se mi nenačítali ty jejich báze, ale oni se mi jenom nerendrujou, oni se načítají, ale nerendrujou. To už je pak blbý. Jako to rendrování je na tom to nejmenší, v tuhle chvíli. Když vím, co se tam děje. Hele, Majku, co tady děláš? Hej, jak jsi dostal Majka nahoru? Majku. Jak jsem dostal? Já nevím. Ne, dobrej. To je Majku. No tak, tak hele, teď do toho deep storage ti dám. Jo, jasně no. Jak se tam dá? Víš, že jsme ještě nevylepšili ten oltář na tier 2? No, vím. Já jsem takže ten sapling že... přijde sem a teď se tam začne sypat. Jenom potřebuji nastavit. Já dobrý, nastavený. Proč tam udělat trubku? Jo, počkej, já vlastně ještě netahám nic z těch barelů. No, well played. Pohodě. Jo, ty to tam jdeš naskládat ručo. Se nechce vyrábět ty basy. Ty vyrobím. Bus. Hej, vypadni od toho. Já jdu craftit. Potřebuju storage basy. Na každý barel. Spočti to. Protože nemáme... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Ty vole... Já musím vyrábět ty conversion matrix. No, to musíš to. God damn it. My nemáme ty kvarci. Chápuš to? Jaký kvarci? Cert kvarc. Ne? Já vidím nějakých 110 teda, nebo 120. Jo, tak čum. Brz. Jo, tak ty máme vlastně. Tak nemáme ty nether kvarci, tak. Tak to moment. Co s tím jako uděláš? Já jsem všechny ty čtvrtěk nějak jako spotřeboval, jo, takže... Už se na tom pracuje. Víš, co zatím můžeš udělat? Nevím. Zatím můžeš... Můžu jo, hezky. Třeba. Ty jo, dík, jsi kámoš. Tak já jdu vařit. Nečkej, tak podíváme se na questy, co tam je. Já jdu odezdávat nějaký questy. Tak vyrob zatím ten laser drill spray charger a ten laser drill, ať máme nějaký quest. To si pamatuju, že Tomík říkal, že je dost hustý. Laser drill a spray charger, jo. Počkej, Tomík říkal vlastně, že je to hustý na údržbu, že jo, energetickou. Jo, hodně to žere, ale fakt jako mrtě. Laser. A ty potřebuješ kvarc krystaly, nebo ty pulverizované? Co to je? Glowstone Illuminator. To musím do Illuminator frameu nalejt Energized Glowstone. Co je Illuminated frame? To nevím. Ale do toho vyrobit 9. Tak a teď to strčím sem. God damn it. A narvu do toho... Počkej, potřebujeme Glowstone. God damn it. Glowstone. Tak, magma krusub, já nevím, ale kolik tam toho stačí, já jich tam dám 6. 6 je debilní číslo, dám tam 8. Tak se podívej, kolik hey, jednoho glowstone. Hej, to je hustý, ono se tam dolejvá ze zhora. vypadá to, že stačí jeden bucket na jeden ten. A jo. To tamhle je ze zhora, ne, to je divný. Tak jo, tak dal jsem tam 8 a naplnilo to 2. To znamená, že dává 200? Ne, 250 jeden? Vypadá to tak no, na čtvrt bucketu. Ty počkej, já to ještě zkouším. Dal jsem tam 2. Jo, a ty potřebuješ na tu výrobu ty nether quartz, ty krystaly, nebo ty vypulverizované věci? Takovej vypadá to jako kapesníček. Jo, takže ty krystaly. Jak použijte kapesníček? Jak použijte kapesníček, no. Fapesníček spíš, tak jako bych řekl. Jsem mi připomněl, jak teď unikly ty fotky těch celebrity nahý. Jak někdo to na Reddit pomenoval The Fappening. Jo, no, teď jsem tě poslouchal, nevím, kolik jsem jich tam dal. Určitě málo. No, necháme to. Jsem to viděl i na 9gagu, obrázek The Fappening. Hovada, ty lidi. Tak,
a teď jako už budu moc vyrobit ten drill precharger, no, pink slime ball? Z čeho se to získává? Je další nether farty máme. A ten ani nemá crafting recipe. Ale my ho... The fuck? Máme 16 netherských prdů. Nether prd? Majku, jak jsi se sem dostal? Můžeš mi to vysvětlit? Nemáme moc těch věcí, jako co jsem čekal, že mít budem. Tady jich máme víc, podstatně na tu, jenom na tu drillku, takže tam vyrobím ty redstone reception coil. Já mám jich takhle pár do zásoby. A když už to dělám, tohle je docela levný. Ty jsi říkal vlastně, že nemáme moc redstone, veď? Nevím. Tak mám tu laser drillu. Už ho máme 500 něco. Dobrý. Co pak slepičky? Držte hubu. Je, yeah, to je klid. To je cute, co? Čeky, nemusíme. Ty už si vyrobil část, jo vidím, laser drill. Teď ale tam kurátko. Teď razor drill, razor drill, precharger. No tak si sežím ten oranžový, růžový slime ball. Ale podívej tě kuřátek tady, podívej se na ně. Takže kuřátka. Oni pochcípají hlady, já nemám čím krmit. Pink slime ball. Kde se to bere? Já nemám tušení, já bych ho zkusil jako obarvit růžovým tím barvivem, ale... si myslím, že to není ten case. Mob essence, lava, blood. Jo, to jsou věci, co nepotřebujeme řešit. Tak musíme se na růži možná, uvidíme, jak se, jestli to bude. Růži? Já si prdel, já jsem zbořil už tu platformu. Mám, já už mám tři růže. No, jo, tak to šlo rychle. Máš bone meal u sebe? Tady je. Bone meal. Ty, když jsme u toho, tak já přenosím ty věci z té truhly sem. Já si tam nechám okay. Jenom ty semínka. Teda semínka přenosím. Růže. Teď tady. Tyhle melony bychom mohli začít jaký pěstovat, co? Pink die. Pink umři. Teď. Teď tam teda zkusím vzít slime ball. Mrsknout ho tam spolu s tím pink die. Počkej, troll shift. Co? Nic no. Ne, nepracuje no, koukám. Podle mě je to něco ze včelíček, ale... Co děláš, vle? Uklidni si ten mikrofon, vle. Jako živý, vle. On ti chtěl zdrhnout, vle. Mě z toho vysypalo všechno. Včetně magnetů, paměťový karty, víčka od pika, sírový křupky. V mikrofonu? Párátka a balícího papíru z vánočního dárku. V mikrofonu takovýhle věci, jo? No, ve stojánku, že já vám proříznou petlahem. Tak to je pěkný. Co jsme to chtěli? Pink. Jo, ten. Pink slime ball. Ty storage busy. On ani nejde jakože vycraftit. Nejde. Storage busy. Storage busy už jsem dělal. Kolik? Dost. Tak mi hoď. Jo, nebo je pak nainstalovat. Ale nedodělal jsem je. No to je pak problém, ale. Storage bus. Počkej, já jsem dělal ty... Ty ME interface. Jo, na ty ME interface potřebujeme ten nether quartz. Co jsem ti říkal, ty kapesníčky. No, ten už tam je. Ty už to tam dal? Ty jsi skvělej, jo. Já vím, já jsem se totiž tak narodil. Maminka říkala, ty budeš jednou skvělej. Já jsem jich vyrobil trošku víc, než jsem jako původně chtěl, ale to je jedno. To se hodí. Tak, ty interface. Pff. Taky jsem jich vyrobil trošku víc, než jsem chtěl. To se taky vždycky hodí. A my nemáme iron chatě. Máme. Máme ho v blocích, počkej. Tak rozeber. Tak. To je hustý, tyba, kolik ironu je z jednoho bloku. Tak. 63. Op. Tak. Kolik jsi chtěl?
Celkově 9, myslím. Mě to udělalo jenom 2 ty interfejsy, já jsem myslel, že to zbytek udělalo dovnitř. Tak mám 2, hele. 2. Tak už jenom 7. Ono mě to trolí normálně. Ty potřebujeme sklo. Najednou to vyrábět zase jde. Co dělám špatně? My nemáme sklo? Ne, už tam dávám pálit písek. Já se bych tam mohl dát pálit toho výsku víc, vej do toho hopru. Já jsem tam dal další stek ještě. Ale tak si můžeme zařídit výrobnu. Na co? Na ten, na písek. Že když dáš, když klikneš, kolik máš písku, teda klikneš si na sklo, když ho nemáš, dáš craft, řekneš si, kolik ho chceš a on ti ho vycraftí. To by šlo, to se mi líbí. Tady máš 7 těch basů. Mhm. Chceš tu drillku, já ji dám dovnitř. A kam to jede? Do Hodonína! Jedu! 3,50. Jo. Euro nebo dolarů? Vyber si. Čím se ti platí líp? Eurolů. Eurolů. Eurol. Došlo mi jídlo, šéfe. Co je? Šéf kuchař. Tady. Zde. Děkuju. Mám nějaký číze se slaninkou. Tak. Já už to započítalo v tom MI systému. Takže. Dřevo, písek, rubber, pepl, oak sapling, rubber, morning wood, a to zatím stačí. Tak, má dělal další bacon cheeseburgery. Já jsem udělal morning wood. Oh, ho, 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 kinky time. A kde seš ty frajere? Proč tady neuděláme třeba nějakou platformu, nebo my sem asi nebudeme chodit často, vej? No, hezky řečeno. I když možná by se hodila teď prozatím, aspoň malá. Tak já to zkusím, jo, něco. Mhm. Tady jako vymyslet. Asi to nebude žádná hitparáda, za kterou dostanu Oscara, ale... Počkej. Goddammit. Do tohoto tok dám. Oak sapling. Do tohoto tok dám. Oak sapling. Vidím ty. Tam ty. This is not going to work. Tak cable. A plup. Říkám plup. Tak. A už se tam sypou? Už se sypou. Tak jestli už jsme tam... tady hotový, tak nemá ta platforma moc smysl. Nejsme tam hotový. A trefit se s tím jetpackem na ten Xindl. A proč jsi tam dal zrovna tohle? Já jsem to chtěl, víš, že by to bylo jako zavěšený na těch, na tom dřevě, víš, že by to nebylo úplně jako zeď. Ale, chápeš? Ne, ale já si zvykám. Tak si trhni. Čím? Vemínkem. What the fuck? Trh jsem si vemínkem? Jo. Op. Podívej. Raz, aha. Dva, tři. Op. Prdele. To je fakt těžký tyhle něco postavit teďka už. Co je tady? Oak wood. Morning wood. Takže do toho přijde morning wood. Už se sype! Raz, dva, tři, čtyři. Tak tam ty barely pak zrušíme. Raz, nebo jich tam necháme jenom pár. Pál. Takže tady bude. Tak. Op. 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 Já tady zatím nadělám, že se ještě sype. To tady bude jako lešení, už to bude jako zavěšený, chápeš? Oh, to je drsný. To bude kůl jak prase. Čekaj, já nám dřevo.
Jaký prase? Tyvo, zase prší, jo. Já už takhle mám na hovno FPS a ono začne chcát. Jsi nezvyk? Skyblock. Už tam máme 8300 kusů dřeva. 8300 kusů dřeva. Už se to tam zase sype, takže. To zaplníme jak nic. Myslíš? Že tam toho vyjdou 2 miliardy? No vidíš. A ještě pořád se dá udělat další deep storage a máš 4 miliardy. Oh. A kolik je děti? 1 miliarda plus 1 miliarda. 4, jak jsi říkal, že jo? Ne, mám se počítat. God damn it. 2, 3, 4, 5. Ne! Co je tu? Písek? A tam chci jabko, já tam nechci písek z Misty Kriple. Tak. Nechte, ty vole, já se nemůžu trefit na ten Xindl. Podívej, za chvíličku už si tady nebudeš muset plejtovat svoji drahocenou energii. To vypadá cool, co? To. Hele, darovanému koni. Na penis nekoukej. Tak, co? Kdo by to dělal? Ty jsi zvrhlík, to je až nechutný. Já jsem skrblík. No já jsem si poprskal monitor. Si budu mezi sebe a monitor muset dát nějaký plexisklo. To fakt? Jak jsem sakra položil tenhle blok? Může mi to někdo vysvětlit? Snad to je možný, ne? No. Vole. To mě nějaký zajímalo. Tak kdybyste chtěli nějaký hardcore stavebniny, tak... Tak si pozvěte světoznámého kouzelníka Smoupínyho. Smoupíny, jo. Raz, dva, čekaj. Kde je ten pilíř? Raz, dva, tři, čtyři. Ti budu muset přeseknout kabel, sorry. Design je design, no. No a co už, no. To se stává prostě, tak. Jak říkám, no je to sport, když to děláš, tak jsi tak jako sportuješ. Není to laglý? Ne? Není. Nebo doufám, že ne. Jo, kdybych neklikal na Bricks, tak by to možná bylo lepší, no. Teďkej, já to tady musím, ty vám mám torčky. Mám v baťohu torčky, dobrý. To v klidu. Ten déšť, proč tady musíš vždycky pršet? Taky jsem si toho všim. Já se velmi těším, až zase vypnu to nahrávání, protože konečně uvidím zase nějaký FPSka. Ono fakt vždycky... Starý známý FPSko. Vždycky musí začít pršet, když natáčíme, abych to měl fakt co nejhorší. Ty, jak jsem to zase položil, pane bože, já jsem, už po druhý jsem tu fatalitu udělal. Op. Tak už tady máš hezkou platformičku. Je různá od ostatních, takže se nám to tady dělá takový atypický, takový asymetrický, což je správně, což se mi líbí. No to tady hrajem. Ti tady budu muset přeseknout kábl. Ne, prosím. Design, chápeš? Ale já nechci mít přeseklý kabel. Budeš mít přeseklý kabel. Ach jo. To líbí nebo ne? Nelíbí. Tadyhle ten nade mnou, tadyhle tu křižovatku potřebuji dát pryč. Neviněl někdo můj export bus? Ne, kdo by co dělal s tvým export busem? Nevím, nehrál jsi s ním? Poslední věc, kterou jsem si hrál, jsem ti vrátil. Tady je. No a co, tak jsem ho strčil zpátky. Dobrý, já dá se prolítnout i jetpackem. To je hustý, co? Sice by to asi nedrželo. Je, drželo. To ve skutečnosti není dřevěný, víš. To je z titánu, jenom je to natřený na dřevěnou. Z toho měsíce, jo? No, z toho, ten zmačkali a udělali z něj platformu. Čekal. Dobrý, vej. Jsem nečekal.
Dobrý, mám u sebe asi 20 milionů 300 trilionů 897 693 a black. Nějaký cinematic z záběry tady. Ne, dobrý, to mě nebaví. Jsi. No to jsme tady s tím moc nepohli teda. Ale nevadí, máme laser drillku, my ji asi zapojíme příště, nebo možná off camera. Takže to stejně neuvidíte. A to by bylo pro tuto epizodu všechno, mějte se krásně a pokud se vám video líbilo, zanechte like, sdílejte, ať to vidí vaši kamarádi a pokud nemáte odběr, dejte si odběr, ať nezmeškáte další díly. OK, to je za mě všechno, mějte se krásně. Za mě ahoj. Taky. Ahoj.